7. července roku 2016 uplynulo 55 let od důlní tragédie na bývalém dole Dukla v Dolní Suché. Uctít památku 108 havířů, kteří v podzemí dolu toho dne zahynuli při největším důlním neštěstí v ostravsko-karvinském revíru, přišla také delegace vedení města Havířova v čele s primátorem města Danielem Pavlasem. V krátkém projevu při pietním shromáždění ve výroční den vzdal Daniel Pavlas hold zahynulým horníkům a v nemalé míře se věnoval také současnému stavu našeho hornictví, jeho odsunutí na vedlejší kolej a následkům tohoto stavu pro tisíce horníků našeho regionu. Vlastními zážitky krátce vzpomenul na 7. července 1961 Jaroslav Gongol, tehdy mladý důlní inženýr, který na šachtu sotva nastoupil a později na ní působil dlouhá léta coby ředitel. Poté položil Daniel Pavlas spolu se svými náměstky Eduardem Hečkem a Janou Feberovou a tajemníkem úřadu Milanem Menšíkem k pamětní desce kytici květů. Postupně uctili památku tragicky zahynulých havířů další delegace, mezi nimi poslankyně parlamentu České republiky Milada Halíková, dále delegace havířů v uniformách, přátelé, pamětníci i pozůstalé vdovy. Budiž navždy vzdán hold a úcta horníkům 108 obětem důlního neštěstí 7. července roku 1961 na dole Dukla v Dolní Suché.